Ahoj, všichni vás zdravím a pojďte se teďka se mnou podívat, jak vypadá taková porodnice u nás v Amblapúře. Tak, zdravotní sestřičky jdou zrovna domů. Dneska se totiž mýmu kamarádovi Komangovi narodilo chlapeček. Tak jsme ho přijeli navštívit, ale on je bohužel o jedno patro vejš a za ním teďka nemůžeme, tak je tady jenom maminka. Já vám nejdřív ukážu porodní sál, abyste viděli, jak to vypadá tady. Takže mají tady ultrazvuk, tamhle mají stůl, tady mají postel na vylehávání a je to úplně a opravdu simple. No a tady na druhé straně vlastně mají pokoj poporodní, kde jsou potom ty maminky, kde se jako zotavujou. Tady třeba naše kamarádka od Komanga je tady s maminkou a ona vlastně dneska ráno rodila císařským řezem. Jinak ten pokoj mají udělaný taky takhle hodně simple, že ty postele mají vlastně oddělení jenom takhle tím závěsem. A co je stejný jako u nás v České republice, tak jsou tyhle ty vozejky na ty miminka. To mají úplně stejný. Tak, tady na pokoji jsou ještě dvě maminky s ní. Jinak je úplně normální, že s maminkama jsou na pokoji jejich maminky, který vlastně mají v nich jakoby takovou psychickou podporu. A co je ještě hodně jiný proti České republice je to, že oni tady nedostávají žádné jídlo, takže vlastně rodina tady vždycky s nima v uvozovkách kempuje a stará se o ně jakoby o jídlo. Takže k tomu účelu mají tady takovýhle jakože čekačky. Tady třeba je rodina na zemi, který se narodila holčička a oni tady vlastně se starají o tu rodičku. A rodina Komanga je tady, kde vlastně mají teplou vodu v termose, aby mohli udělat vlastně těm návštěvám, který přijdou jí pozdravit, tak kafe a mají tady vlastně vodu a různý nějaký buchty a nějaký občerstvení, aby prostě se ty návštěvy, který se přijdou podívat na miminko, mohli tady najíst a pak tady vlastně i budou dělat něco dobrýho pro rodiče.